z Chebska, ale dokonce i z Plzně se zúčastnilo 8. ročníku rodinné relí, který v sobotu 24. dubna pořádal Chebský dům dětí a mládeže Sova. Organizátoři pro soutěžící připravili 30-kilometrovou trasu s 12 zastávkami. Při těch museli posádky plnit nejrůznější úkoly, a to například jízdu zručnosti, poznávání zvířat a rostlin nebo střelbu ze vzduchovky. V kategorii posádek s dětmi do deseti let si nakonec Vavřín vítězství odnesli Martina Vaštová se synem Radkem a Daniel a Adam Škardovi. Mezi posádkami s dětmi od 11 do 14 let pak byly nejlepší Pavla Ptáčková s dcerou Pavlou a František Ptáček se synem Jakubem Cupákem.